Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude především o aktuální politické situaci, která se v minulém týdnu měnila každým dnem, až tak, že jsem to sotva tady stačil zachytit. To uvidíte. No a pak to budou klasické rubriky. Zvláště bych upozornil dva dvojí metry, kde jeden se týká funkcí v parlamentu a druhý přísnosti našeho pana premiéra. Jdeme na to. V minulém týdnu jsem hovořil o vražedném tempu naší politické scény. Musím říct, že tento následující týden to tempo bylo neméně, neméně vražedné, abych tak řekl, neméně rychle. Tak teď se do toho pustíme. A vedle mě vám tady budou vyskakovat články, komentáře z médií, tak snad to všechno stihneme a vy to stihnete zaregistrovat. Tak začneme. Piráti jsou prý lepší opozice. Svůj pobyt v té opozici zahájili tiskovou konferencí. To vidíte tady v tomto odkaze. Nazvali se, okopírovali to od nás lepší vláda jako lepší opozice. Vtipné bylo, že už některé komentáře psali, že to je ta správná opozice, a psali to třeba den, dva dny poté, co tam piráti. Do té opozice spadly. Takže to je opravdu vidět ta objektivita. Tady jiný komentář zase píše: Uražená ega a nezvládnuté emoce. Zhrzené pirátské primadony bojují proti celému světu. Tak, takže to jsou piráti. Mimochodem, když pak jde o hlasování, třeba u těch důchodů, to jsme měli minulý týden, k tomu se dostanu, tak tam piráti. Takticky nebyli v sále. Jinak tam chyběl jeden hlas, aby to neprošlo vládní koalici. Takže oni jsou taková zvláštní opozice. Jdeme dál. Druhý. Mezitím Miroslav Kalousek opouští Top 09. Ten důvod je zřejmý. Na pro mě zcela zásadní témata máme se svojí stranou jiné názory jinak je komunikujeme a to už od té doby, že mně přijde fér, aby strana nebyla s těmi mými názory spojována a já nebyl spojován s těmi jejími, říkal Miroslav, nebo řekl Miroslav Kalousek, který mimochodem TOP 09 zakládal. Takže Miroslav Kalousek, zakladatel, tady vidíte různé články na to téma, opouští TOP 09. Pokračuju dál. Jan Lipavský, minister zahraničí, zase opouští Piráty. To je tady další text. Respektuje výsledky hlasování o odchodu z vládní koalice a dnes ponesu svoji demisi předsedovi vlády České republiky. Zároveň platí, že se nestotožňuji s odchodem pirátu do opozice a již také nebudu zastírat, že se v některých ohledech delší dobu se stranou názorově rozcházím. Stejně tak se nestotožňuji s řadou věcí, které zazněly minulý týden na tiskové konferenci ve sněmovně, tu jsem tady komentoval minule, proto přistupuji k tomuto kroku. To znamená, že Jan Lipavský opouští Piráty. Jdeme v tomto rychlém tempu dál. Premiér ovšem tu demisi Jana Lipavského nepřijal, takže tady máme historicky prvního vládního přeběhlíka. Známe ty přeběhlíky v poslanecké sněmovně, že je zvolen za stranu A, jo, pak přijde do strany B a pokračuje tam dál. Ve směs je to většinou tak, že byl koalice opozice, no, anebo byl opozice a šel jakoby podporovat koalici. Ale vládního přeběhlíka to tady ještě jsme neměli. To znamená, že Jan Lipavský byl zvolen, nebo nominován Pirátem, on dokonce není zvolen, jo? pozor, on není poslanec, Ivan Bartoš je poslanec. No, on nebude minister, je poslanec, ale Jan Lipavský nebyl zvolen. To znamená, byl nominován Piráty, a teďka tam zůstal a je nestraní. Minister zahraničí Jan Lipavský dál zůstal ve funkci, oznámil to v úterý premiér Petr Fiala po setkání, na kterému Lipavský přinesl svou demisi, pozor, poté co oznámil svůj odchod z pirátské strany. Ta vládu opouští. Fiala jej přesvědčil, aby kabinet neopouštěl a Lipavský demisi stahl. Takže vlastně to bylo tak, že on ji nakonec stahl a ne, že jí premiér nepřijal. Tak, Ta, tady to vidíte, tady to okolo mě, mě, bude lítat teďka. Lipavský, demise, nedemise. Tady jsou různé komentáře, které jsem pro vás připravil právě na tento krok e, ministra zahraničí. Kulidakis. Lipavský by byl bez Pirátů absolutní Nila sta, nula, stal se synonymem pro zradu. No to je to, co já říkám, protože On opravdu není poslanec, on se nevrací do té sněmovny. On kdyby skončil, tak skončí v zásadě jakoby v politice. Lipavský hrdina, určitě ne, spíš zrádce. Žantovský si vzal ministra na Paškál. Poslední odkaz: Piráti cupují Lipavského. Cynický pokrytče. Vzepřel se z vůli strany. Zvolil si sovětský zájem. On totiž respektuje to rozhodnutí pirátů o tom odchodu z vlády, ale tím, že on sám se jakoby přes noc no přes den. E, nestal, nebo vlastně opustil pirátské řady, tak v té chvíli jako by tím není vázán a pokračuje dál. Tak, Pokra a my tam je pokračujeme také. Naopak, místo předsedkyně poslanecké sněmovny Olga Richterová nechce odejít z pozice místopředsedy poslanecké sněmovny, bytí k tomu vyzvala, e, vyzvala, vyzvala. Řada koaličních politiků, jako Změněk Stanula, Honza Skopeček, Markéta Pekarová, Armová Jan Jakob. To je zase tenhle ten článek a text. Olga Richterová říká, že sama z postu odcházet nebude a rozhodnutí nechá na aktuální vládní koalici. Jo? Takže to nechá jakoby na nich. No, podle počtu poslanců. By tam ale Olga Richterová býti neměla, protože Piráti mají své zastoupení ve vedení sněmovny, protože byli doteďka vládní koalice. Jo, byly, je to koaliční subjekt, to byl. V momentě, kdy se z nich stává opozice, tak mají čtyři poslance, je to nejmenší klub, no a přednost by měli dostat SPD, kteří mají pětkrát tolik. Jo, my mimochodem máme osmnáctkrát tolik než mají Piráti, ale počet funkcí ve vedení sněmovny máme jenom dvakrát tolik. Takže podle počtu by oni určitě, určitě být ve vedení neměli. A přesto tam zůstává a nechává to na vládní koalici. My pokračujeme v tomto tempu dál. Piráti logicky opouští tedy pozice náměstků, to je nějakých 10 Deset lidí, náměstků, politických náměstků na jednotlivých ministerstvech, ale v dozorčích radách a správních radách některých státních podniků chtějí zůstat. To je tento odkaz. Piráči náměstci se balí s ministerstvem, v dozorčí rady si ale chtějí nechat. Odchod pirátů z kabinetu znamená také konec deseti stranických náměstků, kteří pracují na různých rezortech. Takže vidíte, že člověk to sotva stačí pobrat, co se, co se děje. Mezitím zde zajíček, na kterého piráti útočili, velmi podrobně vysvětloval tu svoji roli. On je teďka prezident hospodářské komory a dost často se angažuje v ICT, digitalizaci a podobně. A vlastně Piráti to všechno svádí teďka na zdenka Zajíčka. Takže to je tenhle ten odkaz, kde Zdeněk Zajíček to vysvětluje. Mimochodem na tom, to jsem tady jsem zařadil také proto, že na tom je pikantní, že Piráti obvinují zdenka Zajíčka, ale Zdeněk Zajíček je zároveň jeden ze zastupitelů koalice v Praze, kde ty Piráti zůstávají. A ten jeho hlas je tam docela zásadní. Protože oni útočí na celostátní politice na někoho, kdo je vlastně drží v Praze kdo drží v Praze piráty ve vedení města, včetně Zdeňka Hřiba. Tak, my jdeme, my jdeme dál. A my se teďka dostáváme do poslanecké sněmovny, do takzvané důchodové reformy, kdy jsme měli druhé čtení. To je ten posun věku odchodu do důchodu. Já jsem tady o tom mluvil před několika měsíci. Tak tady připomenu za prvé, že Petr Fiala na konci roku 2022, to je rok po volbách, Jo, ne před volbami, rok po volbách. Tři čtvrtě roku po zahájení války na Ukrajině. Řekl, že věkovou hranici odchodu do důchodu nebude posouvat v tomto volebním období. Posouvá. Marian Jurečka v lednu 2023, to znamená loni, řekl, že nebude měnit valorizace důchodu. Změnila je tato vláda. No a ta důchodná reforma, která byla hrozně jako promyšlená údajně, která tam neměla žádný e, limit věkový, bylo to otevřené a ten posun byl o každý rok o dva měsíce. Tak najednou vláda e, ústy ministra Jurečky přišla s vlastním pozměňovacím návrhem, kde ten limit dává na 67 let, dneska je 65, a rychlost snižuje z dvou měsíců na jeden měsíc za rok. To znamená úplně, otáčí ten princip, s kterým přišla, který měla údajně perfektně spočítaný. To je to, co já jsem vám tady kritizoval, kritizoval jsem to i ve sněmovně. Oni nevědí, že bude za měsíc inflace taková nebo maková, ale vědí, že za 30 let se to bude vyvíjet takhle. A tímto to argumentovali. Najednou za tři měsíce střih a oni úplně mění tu filozofii, dávají tam tu věkovou hranici a zpomalují tu rychlost toho posunu. A co se za ty tři měsíce změnilo? Jo, to znamená, tady vidíte, jak mají to oni vlastně celou dobu na vodě. Vrcholem toho všeho bylo, že Marek Benda a Honza Jakob 10 minut před koncem jednání ve sněmovně toho druhého čtení, které bylo zase napevno ukončeno, i přestože tam bylo ještě 30 nebo kolik poslanců v řadě, tak načetli změnu. Vinou které přijde asi 100 000 zaměstnanců z náročných profesí o možnost čerpat předčasný důchod. To je tady tenhle ten článek. Takhle se dělá reforma, tak nejprve přijdu s návrhem, pak ten návrh úplně předělám, jakoby ten princip toho návrhu, a pak 10 minut před koncem druhého čtení pro diváky vysvětlení, že vy můžete nahrát do systému pozměňovací návrh, do té doby, dokud neběží obecná rozprava. To znamená, 10 minut předtím tam něco nahrajete z ničeho nic, pak se k tomu číselně přihlásíte číslo toho pozměňovacího návrhu a jede se dál. Vůbec se k tomu nevede debata. Takhle se ale přece nemůže dělat reforma. Reforma, tam by měla být schoda, to jde na několik volebních období dopředu. A oni, Jan Jakob a Marek Benda, v pátek na poslední chvíli navrhli vypustit ze seznamu náročných profesí s nárokem na odchod do předčasného důchodu bez jeho krácení lidi v profesích ve třetí kategorii rizika kvůli faktorům vibrace, zátěž chladem, zátěž teplem nebo celková fyzická zátěž jde-li o zátěž při dynamické fyzické práci. Ten princip, že vy tvoříte reformu tím, že tak jako potutelně, nenápadně 10 minut předtím tam jako frknete pozměňovací návrhy. Ne, o tom se má debatovat, a ne to tady potají. Jako dávat. Neuvěřitelný. Do toho jsem si našel kritiku z vlastního ministerstva zdravotnictví. Tady, Marian Jurečka nejprve řekne, žádné z práce do rakve. To říkali SPD, z práce do rakve. Jo, skončíte práci a rovnou vás ho odvezou. Lidé mají do penze odcházet nejpozději v 67 letech. To je ten jeho posun, že předtím tam ten limit nebyl, jak jsem řekl. Ale ministerstvo zdravotnictví říká, do důchodu po 65. Zdraví to neumožní, varuje ministerstvo zdravotnictví. Neskutečné. No a mezi tím vším, abyste viděli, jak to krásně navazuje, tak to samé ministerstvo práce a sociálních věcí pod vedení Mariana Jurečky navrhuje poprvé, aby první dáma měla plat neboli paušální náhradu za výdaje spojené s reprezentací státu. Takže my na jedné straně tady škrtáme, říkáme, že na to nejsou peníze, tady nejsou peníze, důchodová reforma, hasičům nepřidáme, policistům nepřidáme, ty budou protestovat, ty, ty budou stávkovat, ale poprvé v historii bude mít první dáma 95 tisíc se navrhuje jako na reprezentaci. Přitom prezident má plat něco přes 300 tisíc, a náhrady něco přes 300 tisíc. Zároveň prezidentský pár nepředpokládám, že by měl nějaké výdaje, protože má samozřejmě servis, full service, auto s řidičem, e, obědy, večeře, pozvánky a tak dále. E, to tady neříkám, že by jim to člověk závěděl, myslím si, že to k tomu patří, je to k tomu prostě patří, je to hlava státu, ale ještě nikdy e, se neřešilo, že by první dáma, měla mít, měla mít nějakou odměnu. Tady se píše v, v tom návrhu. Objevuje se tam nová pasáž. Manželovi nebo partnerovi prezidenta republiky náleží víceúčelová paušální náhrada výdajů spojených s výkonem jeho povinností a veřejnou činností ve výši 30% zvláštní víceúčelové paušální náhrady výdajů prezidenta republiky. Toto, to je to, co jsem já řekl. To by představovalo částku 95 000 250. Jenom připomenu, že Olga Havlová, Dagmar Havlová, Livie Klauzová ani Ivana Zemanová toto neměli a stejně prezentovali tu zemi. Ale i kdybych na krásno stokrát s tím souhlasil, tak si nemohli oni vybrat jako blbější čas. Prostě. jako není možné těm lidem říkat, tady musíme všude šetřit a zároveň přijít úplně jakoby s novým tímhle tím atributem, který, který nejde o tu, o tu absolutní částku. To je jako jednoho člověka. Nebo náhrada jednoho člověka. Ale jde o ten signál, jak říká premiér, nebo o ten symbol. Jo, jak můžete chtít po lidech, aby šetřili, nebo aby respektovali, že se bude někde škrtat, když zároveň tady vznikají tyhle ty nové položky. Tak jsem se trochu na to i díval. Zatím jediná země na světě, která financuje aktivity manžela manželky hlavy státu, jsou spojené státy. Jo, takže tolik. No, do toho, abych to tak jako zařadil do nějakého kontextu, přijde mi to celkem vtipné, tato vláda uvažuje, že bývalým komunistům se mají důchody snižovat. Tak vám, nevím teďka, jestli a jak to je, že e, přece jak pan prezident, tak jeho manželka byli v KSČ. A tady jsem našel článek z dubna letošního roku. Vláda chce najít víc bývalých komunistů, aby jim snížila důchody, ukazuje dokument. Vláda Petra Fialy uvažuje o rozšíření seznamu někdejších prominentů komunistického režimu, kterým by se snižoval důchod. Plyne to z materiálu, jež má aktuálně CZ k dispozici. Už nyní se podle zákona vyplácí nižší penze lidem zastávající přes dvě desítky klíčových pozic totalitním aparátu což ani jeden z nich tam jakoby ne, ne, neměli takovouhle pozici, ale přijde mi to hrozně pikantní. Tady se vymýšlí, jak bývalým komunistům snížit plat a zároveň se tady vymýšlejí, jak první dámě dát něco navíc, co všechny předchozí první dámy neměly. Takže tady takové pikantnosti. Mezi tím, mezi tím, tady jsem ještě zapomněl vám říct takhle, tady je odkaz, jak to vysvětluje hrad, Pražský hrad, to znamená, jak vysvětluje to, že ten návrh má hlavu a patu. Kancelář prezidenta republiky vnímá navrhované právní úpravy MPSV jako komplexní řešení, které by mělo historicky poprvé usnadnit efektivní fungování první dámy způsobem, který by odpovídal potřebám a očekáváním s touto pozicí spojeným. Včetně nápravy dosud neexistujícího důchodového zdravotního pojištění za roky strávené plněním této náročné a veřejnosti sledované úlohy. Znovu připomínám, kromě Spojených států Takhle explicitně nikde jinde není hrazeno první dáma nebo první pán, muž, manžel a tak dále. Tak, no a když už jsme u těch prezidentů, tak mám tady pro vás jakoby závěr, jak to, aby to krásně navazovalo této části. Prezident Miloš Zeman slavil na hluboké své 80. narozeniny. Přišli současní i bývalí prezidenti, i premiéři sokolních zemí i z České republiky, no a morální majáci zase se mohli úplně zjančit. Tak, tak se pojďme na to podívat. Současný politik, bývalý politik a režisér. Takže vlastní mil válek, svůj k svému, říká se. Včerejší narozeninový summit Miloše Zemaná to potvrdil, když se tam potkali staří noví komunisté, k Motři a celá česká dezinfo parta. K těm komunistům jenom, jenom říkám, že Současný prezident je první prezident po revoluci, který byl v roce 89 v době sametové revoluce v KSČ. Jo, jenom když už jsme u toho. Jo? Ještě tam sešli komunisti. Za potlesku středoevropských autokratů a českých extremistů si pak prezidenti opoziční smlouvy snili o vládě, která spojí tyto strany. Všichni jsou extremisti a autokrati. Ty autokrati prošli volbami, stejně jako vlastně mil Vlálek. Takže vlastní mil je demokrat, kterého volili lidé, ale třeba Orbán z Maďarska nebo Robert Fico, to jsou autokrati, sice prošli volbama, ale nám se to nelíbí. No aspoň to tentokrát bylo veřejné a známý český vítač Putinových nočních vlků Michal Hašek nemusí nikde říkat, že to je fáma a nic se neuskutečnilo. Jiří Lobkovic, bývalý Minulost se setkává s přítomností. Tito lidé sedící u jednoho stolu jsou připraveni obětovat Českou republiku za falešný mír. Putinovi přátelé a spojenci se sešli na hluboké v den výročí Mnichovské dohody, aby připravili opakování Hitlerova scénáře. Neuvěřitelné, přitvrzujeme. No a na závěr, Jan Hřebejk, tento mu dává korunu. Propásli jsme možnost vybombardovat Hotel Štekl. Netvářme se proto překvapeně, až to vezmou v Evropě do ruky. Takže tam už se mělo rovnou jako bombardovat. To snad není možný. Takže já jdu radši na ochranu spotřebitele, než bych tady řekl něco nehezkého. Tak. A protože se blíží Vánoce a to je čas různých nákupů a hledání slev, tak mám tady pro vás první takovou osvětu týkající se právě problematiky slev a jak se v tom orientovat. My jsme změnili novelou spotřebitelského zákona už v lednu 2023 to, jak pojímat tu slevu, aby to nebyla manipulativní technika, jak, jak zblbnout zákazníka. A jde tedy o nejnižší cenu výrobku, za kterou daný prodejce výrobek prodával v posledních 30 dnech před poskytnutím slevy. Jo, tam jde o to, aby právě tam na oko to jakoby nezvedl na pár dnů a pak je tam jenom 70% sleva z vlastně ceny, která v zásadě neexistovala. Tak, ale teď pozor. Dneska mám pro vás takový jakoby seznam výjimek, kdy vlastně takhle přísně se na to eh, nedívá. Jo? První eh, jsou to takové výjimky. První je eh, u věcí, s krátkou dobou spotřeby. Jo, protože tam to nemáte tu zákonu, kde to, kde to, srovnávat. To máte zejména tam, kde to spotřebujte do. do. Jo, spotřebujte do. Eh, druhá výjimka je k okamžité spotřebě. To máte tam čerstvé ovoce, eh, maso, eh, nějaké mléko, jogurty a, eh, a podobně. Poté jsou ve výjimce i zlevněné výrobky, které trpí vadou, nějakou, tam to je možné, nebo uvázaných slevových nabídek, třeba 2 plus 1 zdarma, jo? nebo sleva 20% při nákupu třetího výrobku. Taktéž je ve výjimce marketingové tvrzení porovnávající nabídku prodejce s jiným prodejcem konkurenčním. Ale nesmí to vyvolávat dojem slevy z ceny. Jo, to jsou příklady. Třeba nejnižší cena, u nás výhodně, nebo dokonce i naše cena, protože to vyvolává ten dojem. Stejně tak je ve výjimce věrnostní programy a personifikované slevy, to jsou třeba různé poukázky nebo slevové karty. A v neposlední řadě jsou to individuálně přizpůsobené slevy nějakým spotřebitelům, třeba nevím, když máte narozeniny nebo při dosažení e, nějakého věku e, a podobně. V momentě ale ovšem, kdyby ta sleva byla jako globální pro všechny spotřebitele, tak už e, tu e, výjimku na tu plošnou slevu tak už nemají. Jinými slovy znovu, připomínám u těch slev, jakoby na to buďte velmi, velmi opatrní, protože ta sleva nemusí znamenat sama o sobě, že je něco levnějšího, ale že to může být jakoby nějaký trik, jakým způsobem vás nalákat, abyste, abyste si něco koupili. To znamená v tomhle vždycky mít chladnou hlavu. Tak a já se k těmhle těm věcem a k různým vánočním typům, jak se nenechat nachytat, budu pravidelně vracet a my jdem na politickou hyperkorektnost. Tato zpráva možná ani nebude spadat do politické hyperkorektnosti, ale řekl jsem si, že je potřeba trochu rozbít ta, ta, politická témata, který bylo v tomto díle a bude ještě hodně. Místo pand pejsci. O co šlo? V čínské zo přebarovili psy na pandy. Pracovníci se přiznali až poté, co zvířata začala štěkat. To znamená, to je taková <laughs> zajímavá záležitost, tady máte dva odkazy a obrázky z různých článků. Já jsem to tam jsem dal spíše jako e, takovou jakoby humornou část politické hyperkorektnosti, kde vidím určitou paralelu. A se na mě nikdo nezlobí s, se, se současným naším premiérem, který také kdy vydává ty věci za něco, co nejsou. Jo? Takže bylo to, že nebudeme zvedat daně, daně se zvedaly, že předvolební sliby se plní, přitom se neplní ani to, co se řekne po volbách, že ministr Sýkla dostal silné nebo dostane ekonomické portfolio a nakonec takové nedostal v Evropské komisi, že volební výsledek není neúspěch, víte, jak to dopadlo a že Česká republika dostane 50 miliard, k tomu se dostanu a nakonec je to všechno jinak. Takže psy nejsou pandy, pandy nejsou psy a my můžeme jít na dvojí metr. A teď mám pro vás dva dvojí metr. Jeden je na úrovni parlamentů a druhý na úrovni vlády. Ten první se týká pozic funkcí v parlamentech. Tak v momentě, kdy na Slovensku odvolají Michala Šimečka, tak je to údajně autokratická praxe. Zajímavé je, že to říkají politici z Renu, kteří sami se podílejí na sanitárním kordonu v rámci Evropského parlamentu, kde nezvolili do vedení Evropského parlamentu zástupce třetího, třetí největší frakce. Takže tady máte úplně krásný dvojí metr. To znamená, v Evropské unii. Ten sanitární kordon, to znamená to, že tam není zástupce třetí největšího uskupení, je v pořádku, ale na Slovensku, když někoho naopak odvolají, to znamená, není tam zastoupen zástupce opozice, tak je to prostě špatně. Ne. Já jsem zastánce toho, aby ve vedení sněmovny nebo Evropského parlamentu, slovenského, českého, byli zástupci všech politických subjektů. Konec konců to bylo to téma tady, jak jsem vám tady řekl, že Olga Richterová se toho nechce vzdát a nechává to na té koalici. Ale ne, že jednou je to v pořádku, tleskáme tomu, ještě se tím chlubíme, tady máte to i graficky. Jo? Ta první část je v angličtině, kde oni právě píšou, že to je autokratická praxe a že je potřeba se tomu postavit, tomu odvolání Michala e, Šimečka. A hned dole je to se ještě tím chlubí, že se dohodli na oplatnění Cordon Sanitaire, to znamená sanitární Cordon. Tak. Takže tady máte úplně krystalický čistý dvojí metr. Tady máte druhý na úrovni vlády a jde o odpovědnost ministru a přísnost premiéra. Tak Ivan Bartoš byl odvolán, protože se mu nedařila digitalizace stavebního řízení. To jsme mimochodem říkali už dávno. Nicméně tady je zajímavý případ, Stát zaspal start registru dárců spermí a vajíček. Zákon sice platí, databáze ale zatím není připravená. Kolikrát muž nebo žena darovali pohlavní buňky, nebyli už jinou klinikou vyřazeni, kolik se jí, se z jeho spermí nebo jejich vajíček splodilo dětí. Na všechny tyto otázky by měl klinikám odpovědět registr dárců spermí a vajíček. Reprodukční centra měla od úterý 1. října, to je čerstvé, Zasílat data do centrální databáze. Ta je sice již v provozu, ale na sběr osobních údajů dárců není zatím připravena. Přestože zákon platí. Jo, zákon platí. Ministerstvo na rychlost volává schůzku. Takže tady vidíte, že se to netýká jenom Ivana Bartoše, ale všech. No a k tomu jsem našel na x, -ku, to je ten dvojí metr. Zákon začal platit, systém není připravený, půjde minister z Otázka na Petra Fialu. Tady píše nějaký Michal Karmánek. Ne, nepůjde. Jedná se totiž o pana Válka. Tolik asi k tomu, jaký pašák je pan e, Fiala. A myslím si, že tohle to nepíšou příznivci hnutí ANO, až to příznivci pěti koalice, kterým se nelíbí ten dvojí metr přísnosti, nepřísnosti. A to já tady nejsem zastánce na Bartoše, protože my jsme ho kritizovali a víte, že jsem vám tady četl dopis, který jsme premiérovi psali o nepřipravenosti DSR už v prosinci loňského roku, ale tohle to je dvojí metr, jednou ministra se odvolá, druhý se tam ponechá. A my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí a procitnutí Pirátů. Takhle bych mohl nazvat první příspěvek. Piráti, kamarádok šefty na prvním místě, nebo jak si to jinak vyložit? Přijetí návrhu na otevřené výběrové řízení by rozptýlilo pochybnosti z minulých let a veřejnosti jasně ukázalo, že jsou takto vysoké posty opravdu obsazovány lidmi s těmi nejlepšími odbornými předpoklady pro jejich výkon a ne pouze na základě zákulisních politických vztahů. No, to se zřejmě některým poslancům nehodí. Chlapský postup je prostě chlapský postup. A je to reakce na článek a rozhovor, kde. Ne, normální chlapský postup nepotřebuje k tomu výběrové řízení. Hájí šéf správní rady hladké potvrzení kabátka v čele VZP. Jde o e, vlastně vedení Všeobecné zdravotní pojišťovny. Tady do toho oni mají ještě Piráti dvojtečka. Udělejme otevřené výběrové řízení na šéfa VZP, ať, posílám, ať posílíme důvěru lidí. KDU ČSL máme lepší nápad. No a oni na to reagují. Vtipné je, že oni byli tři roky s nimi ve vládě, mohli to jakkoliv ovlivňovat. Za prvé, evidentně to tak nedělali, protože předtím e, ty volby těch různých ředitelů jim nevadily. Začalo jim to vadit až teprve pár dnů poté, co šli do opozice. Ale tu tež bych připomněl, co se dělo v Praze, když byl primátorem Zdeněk Hřib kdy jak ředitel dopravního podniku, TSK a podobně, tak byli bez výb... pražské plinárenské třeba, bez výběrového řízení. Jo? A tam to nevadilo. Takže jim to vždycky vadí, když to dělá někdo jiný, ne oni. Tak, tak to je zajímavý komentář první. Druhý. Petr Fiala den před krajskými volbami řekl, že Evropská unie nám dá 50 miliard na obnovu po povodních. Nakonec se ukázalo, že to tak není, že nepůjde o nové peníze, ale že půjde o to, že ty peníze, které už máme dávno, tak můžeme využít jinak. Třeba právě na řešení těch, e, té obnovy po povodních. Tady to máte i graficky. Den před volbami. Brusel pomůže s následky povodní. Česko dostane 2 miliardy eur, řekl Petr Fiala. Realita po povodních. Brusel nových 50 miliard po na povodně nepošle. Peníze se musí vzít z jiných programů. Jo, tak takhle je skutečnost. No a ten zajímavý komentář, který jsem vybral, je od Lukáše Kovandy, který to vlastně schrnuje. Všechno, pokud jde o Petra Fialu. Bruselské sliby premiéru Fialovi samé chyby. Dostaneme, dostanete silné portfolio, obchod nebo energetiku. To se nestalo. Mezinárodní partnerství je taky fajn, je tam 300 miliard eur. Teda vlastně ne, jenom jednotky miliard. Víc není v rozpočtu EU schváleno tak dostanete aspoň 50 miliard korun na povodně. Tak taky ne, peníze na povodně nebudou žádné. Tak, tohle je tedy zajímavý komentář. Myslím si, že dneska toho bylo až až. Loučím se s vámi, doufám, že tento týden bude trochu klidnější. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět se na vás těším příští týden. Naviděnou a naslyšenou.